Ahoj, tady Suzán, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát jsou to knižní přírůstky za květen 2015 alias vaše oblíbená měsíční chvástačka. Na úvod bych všem chtěla moc poděkovat za komentáře k mým neknižním videím. Hrozila jsem s tím, že půjdu i touhletou cestou a taky jsem to udělala, takže mě těší, že to nejenom sledujete, ale i komentujete. A taky bych všem moc chtěla poděkovat za přání k mým narozeninám, které jsem měla v pondělí. Děkuju moc, potěšilo mě to. A teď teda dost o mě a pojďme se podívat, cože jsem si to koupila za měsíc květen. Vzhledem k tomu, že v měsíci květnu jsem měla narozeniny a ještě byl svět knih, tak můžete očekávat, že bych tady třeba mohla mít 20-30 knih a udělat tou půlhodinovou mega chvástačku. Ale ne, já tu mám sice hromadu, která je poměrně dost velká, těžká a neskladná, ale čítá pouhých 9 knih, což je méně než je u mě obvykle. Přiznám se, že malinko podvádím, byť neúmyslně, protože asi ještě 5 dalších knih mám objednaných, takže v závěru by z toho docela velká chvástačka byla, ale ještě mi nepřišly, takže ji uvidíte až v červnu. A teď se teda pojďme podívat na knihy, které jsem si skutečně v květnu koupila. Jako první tu mám 2 knihy, které jsem si objednávala ještě v dubnu. Bylo to v rámci knihy Mají zelenou, kdy bylo na všechny knihy sleva 15%, protože si o nich neplatilo DPH. Pro mě jako pro knihomola, který si kupuje zhruba 10 knížek měsíčně, není jako 15% žádný terno. Ale některá internetová knihkupectví to měla udělaná tak, že tu slevu 15% přičítala ke svým stávajícím slevám. Takže najednou jste na knihu měli 30 nebo 35% slevu. Což je věc, na kterou já rozhodně slyším a to už se vyplatí. Takže jsem si konečně koupila knížku, kterou jsem chtěla asi v řádu let, ale ta cena byla fakt strašlivá a z druhé ruky se mi nepodařilo sehnat. A to je Vyjednavač od Brandona Sandersona, je to teda standalone kniha, byť jsem teď zjistila, že by měla mít někde asi jako v předaleké budoucnosti pokračování, ale je to teda klasická epická fantasy. Já už jsem ji četla před pár lety a strašně moc se mi líbila a od té doby jsem ji chtěla mít doma. Ale pokud jsem správně pátrala, tak kupní cena v knihkupectví v kamenném obchodě by měla být 480 korun. Tohle je prosím jako paperback, takový ten malý, tlustý, což jako není úplně ideální. A jako obálka je ještě jako z knížek Sandersonových asi nejpovedenější, ale jako i tak je jako trošku jetá. Ale jako 500, to je strašně moc. Na internetu ta kniha byla levnější, stála kolem 370 korun, což mi pořád přijde jako hodně. Ale nakonec v té slevě jsem ho sehnala za 314 korun, což jako není žádná láce, ale jako už je to poměrně OK cena. Takže Vyjednavače mám a už jsem klidná, protože poslední dobou se knížky, tyhle ty klasické fantasy od Sandersona, začínají jako špatně schánět, že začínají být dost jako v obchodech vyprodaný. A k tomu, abych ten nákup vyvážila, jsem si koupila jednu levnou knihu, kterou už jsem zase měla opět dlouho v hledáčku, a to je Věštění z krajky. Od autorky, jejíž jméno já neustále říkám naopak, takže když si myslím, že se jmenuje Berry Browniová, tak se bude jmenovat Brownia Berryová. Tohle je klasický román, psaný různými vypravěčskými styly, takový jako dost mnohovrstevnatý, pojící různé jakoby žánry a naprosto skvěle vypointovaný. Ve chvíli, kdy se dostanete k tomu odhalení, jak to celé bylo, tak vám brada třískne o zem a tenhle román se dá číst jako s tím, že nevíte, o co tam jde, i s tím, že víte, o co tam jde, a pokaždý je to absolutně jako plnohodnotný čtenářský zážitek, což je jako málo knih, u kterých se mi jako tohle to povedlo a tohle je jedna z nich. A jinak stála kolem 130 korun, myslím, a v té slevě mě stála nějakých 110 korun, což je absolutně super, protože ta knížka je bezvadná. A pak jsem opět navštívila svůj oblíbený antikvariát, kde už jsem měla taky asi jako čtvrt roku vyhlídnutou knížku a to byla Divotvorcová koncovka od Davida Eddingse. Tohle je závěrečný díl pentalogie Belgariad, čímž mám tuto pentalogii kompletní a vlastně mám kompletní i všechny knihy od Davida Eddingse, který jsem chtěla mít doma touhletou knihou. A takže, jo. A
To jsem si myslela, že bude za měsíc květen tak jako zhruba všechno. A říkala jsem si, že jsem strašně jako hodná. A pak jsem měla narozeniny a chtěla jsem si udělat radost. A pořád jsem nevěděla čím a nechtěla jsem jako kupovat si knížky v knihkupectví. Nakonec mi podařilo udělat radosti, ale fakt jako docela štědrou. A docela velkou. A to jsou těmahle čtyřma kráskama. Je to trilogie Mistborn od Brandona Sandersona plus volné pokračování z tohohle toho světa. A tuhle, tyhle čtyři knížky jsem sehnala na Aukru, kde je pán z důvodu stěhování prodával za 300. A já jsem čekala, že se tam strhne nějaká strašná, ale strašná bitva a nakonec ani ne. V bitvě oproti dvou protivníkům jsem hrdě zvítězila a nakonec mě tyhle ty čtyři knížky stály 500, což si myslím, že je pořád jako hodně, hodně slušný a já jsem strašně ráda, že mám doma, protože, jak říkám, klasická fantasy od Sandersona začíná být jako těžce dostupná. A navíc ty knížky jsou jako ještě v super stavu. Takže to mám Finální říši, což je první díl, Pramen povýšení, což je druhý díl a Hrdina věků, což je třetí díl. A k tomu ještě bylo Poselství práva, což je první díl z té navazující série, což jestli to autor až to někdy dopíše, by měla být asi trilogie. Odehrává se to ve stejném světě, ale už je to asi o několik jako staletí nebo ještě možná o delší dobu jako později. Já jsem zvědavá na tu klasickou trilogii Mistborn, to je ta věc, která mě jako strašně zajímá a těsně se na to těším. Tak, to byly všechny koupené knihy za měsíc květen a teď tu mám další kategorie. A jako první tu mám kategorii, která do měsíční chvástačky nepatří. Není to totiž ani jako koupená, ani jako darovaná, ani vyhraná kniha, ani recenzní výtisk, ale je to ukradená kniha. Jo. Ne, nešlohla jsem prostě jako někde fakt jako knížku v knihkupectví a nechlubím se s tím na YouTube. Jsem sice blondýna, ale ne až taková. Tohle bylo takové jako ukradení knihy. No, začnu od začátku. Kamarád slavil 30. a bylo to v takovým naprosto příšerným, ani já nevím, jestli se tomu dá říct pajzl. To byla prostě taková jako haluzna, kde je špína, zima, hnus a výčepní pípa. A vedle té výčepní pípy byly prostě obrovský hromady desítek knih a byly tam vyřazený knihy z knihoven. A já jsem pochopila, že je to tenhle ten systém jako... Vemte si z toho knihy, ale jako nějakou za to nechte, jo. Takovej ten jako směnný obchod. Jenže vzhledem k tomu, že jsem do tohoto prostoru přišla asi jako o půlnoci, protože já pivo jako nepiju, takže jsem tam byla na suchu celý večer. A byla mi zima a už jsem chtěla jít z domu a najednou jsem tam koukala knížky. Takže jsem sebou samozřejmě jako žádnou neměla, tak jsem si teda jednu jako vzala, aniž bych jim tam za to něco nechala. A to byly Lekce smrti od Jeffreyho Deavera. Tohle je thriller a je to jedna z jeho stand-alone knih. Já jsem si myslela, že je to něco jiného původně. Mně se ty názvy trošku občas jako pletou. A že jsem ji nečetla, ale pak když jsem si doma přečetla tu anotaci, tak jsem zjistila, že jsem ji četla, ale líbila se mi, takže super. A ta knížka je fakt chudinka, jak je to vyřazený vlastně výtisk knihovny, tak je teda jako docela, já nevím, jestli to úplně přesně vidíte, ale jako hodně, hodně teda dobitá. Ale i tak jí poskytnu jako teplé a hezké místečko ve své knihovně a mám z ní radost. Takže to byla celá moje jako krádež. A kamarád se mi smál, říkal, tyjo, ty, jestli sem ještě někdy jako prostě půjdeš, tak jako si sebou vezmeš batoh nebo nějakou velkou tašku. Říkám, tyjo, to by šlo. Nevím, většina těch knížek, co tam měly, byly takový ty klasiky, co najdete v antikvariáte, Jirásek a spol, ale jako pak se mezi tím dalo najít i jako právě něco takového, což bylo super. Tak a přecházíme ke kategoriím, které už skutečně jako jsou regulérní, a to darované knihy. Kde nic to nic, jak říkám, k narozeninám knihy nedostávám. A pak vyhrané knihy, zase nic. A recenzní výtisky, tady mám sice jenom jeden, ale mám z ní obří radost, takže ten jeden mi bohatě stačí. A to je druhá stříbrná kniha snu od Kerstin Gier. Je to druhý díl z trilogie Zilbr a kdo mě sledujete, tak víte, že já první díl mám strašně moc ráda a strašně se mi líbil. A tohle jsem se děsně těšila prostě celý jaro. A zatím jsem se k ní ještě nedostala, ale brzo, brzo přijde na řadu, protože se na tohle těším jako malý dítě. Tak, to byly všechny knihy, které jsem si teda koupila a jinak opatřila v měsíci květnu. Na to, že jich je jenom 9, tak mám pocit, že ta hromada je neuměrně velká, ale on Sanderson
píše dost rozsáhlá díla, kde má jedno vždycky minimálně 600 stran, takže pak to jako lehce nabide. Já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa, pokud chcete, nechte mi zase nějaký vzkaz v komentářích, mě to dělá strašnou radost. A mějte se krásně, čtěte a zase se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!